Hezký den, dámy a pánové, dnes je pátek 29. března. Mikrofon vás za společnost Xtreme Broker zdraví Jaroslav Brichta. Mám za sebou další relativně klidnou obchodní seanci, trhy stále tak nějak vyčkávají, přešlapují na místě, čekají na to, co přinesou ty nadcházející dny a nadcházející fundamenty. A tenhle ten týden zatím na důležité makro a další fundamenty úplně, nebo na úplně důležité fundamenty bohatý není, takže je to spíš takové přešlapování prostě a vidíte to i na těch indexech. Včera v Americe 0,3 v plusu, pardon, 0,3 v plusu, Evropa tak nějak lehce v plusu, lehce v minusu, některé indexy mírně rostly, jiné mírně klesaly, nic zásadního v tomto směru. No a nějak bohatý nebyl ani ten nový, respektive ten čtvrteční makroekonomický kalendář. Evropa byla bez nějakých klíčových dat, byly tam snad ten výsledky inflace, které lehce zklamaly, což samozřejmě není úplně ideální zprávou pro evropskou měnu. Dočkali jsme se výsledku revidovaného HDP za čtvrtý kvartál ve Spojených státech, mírné zklamání z 2,4 na 2,2, respektive čekalo se 2,4, dostali jsme 2,2% ten růst ekonomiky americké. No a potom už takové další sekundární výsledky, jako jsou statistiky z trhu s bydlením, zásoby zemního plynu a tak dále a tak dále. Nic, co by s tím trhem nějak zásadním způsobem pohlo. Tím pádem to, co za pozornost stálo, tak to bylo samozřejmě další vývoj v Británii ohledně Brexitu. Tam potvrdilo se opravdu to, že žádný z těch návrhů, prostě, který si poslanci nějakým způsobem dali k hlasování, k nezávaznému hlasování, tak neprošel, to znamená druhé referendum, zatím teda není průchozí, podpora té dohody není průchozí, prostě nic není průchozí z těch návrhů a dnes se má hlasovat o té dohodě s Evropskou unií a vypadá to, že ta dohoda schválena nebude a tím pádem by se Británii otevřel prostor buď to k tvrdému Brexitu, nebo k tomu výrazně delšímu prodloužení účasti Británie v Evropské unii. K tomu to podle mého názoru spěje, k tomu prodloužení. Uvidíme, to ultimátum vlastně Evropské unie vyprší dnes v 11 hodin večer. Od té doby už v podstatě ta dohoda s EU platit nebude ze strany Evropské unie, takže pokud to neschválí do těch 11, tak hold, budeme dál a pravděpodobně k tomu dlouhodobějšímu prodloužení členství v EU. S tím, že ono ani není vůbec jisté, jestli se o tom dnes hlasovat bude, protože Mayová už několikrát řekla, že pokud nebude mít důvěru v to, že ten plán má možnost na schválení, tak se možná o tom hlasovat ani vůbec nebude. Takže dnes to ještě Británii bude docela zajímavé. Jinak situace na Forexu, vidíme euro včera lehce pod tlakem, ta slabší inflace ve Španělsku, v Německu určitě příliš nepomohla. Libra rovněž pod tlakem, už konečně trošičku reaguje na ten chaos v tom britském parlamentu, každopádně ty ztráty zatím nejsou zase nějak úplně extra velké. Na těch ostatních minových párech se myslím panoval relativně klid. Americký dolar lehce zpevňoval na páru s japonským jenem, likviduje tak část těch ztrát, které nabral v tom minulém týdnu. Tohle je Kanaďan, lehké zpevnění dolaru, Australan se držel, Novozelanďan se držel, tam opravdu ty změny jsou malé. Na zlatě jsme byli zpětky docela hezké korekce, vrátili jsme se zpět pod těch 1300 dolarů za unci a na stříbře takové se dokonce pokračuje ještě dnes ráno, v podstatě bez nějakého úplně jasného fundamentu, takže aktuálně nějakých 14, nebo už vlastně jsme pod 15 dolary za unci. No a ještě se pojďme podívat na to, co nám dělají výnosy, které nás tento týden docela zajímají. Vidíme, že ty výnosy se drží i nadále ve Spojených státech pod 2,4%, takže stále na velmi nízkých úrovních samozřejmě, což pro ty akciové indexy si myslím může být docela dobrá zpráva. A jinak to je asi k tomu včerejšku všechno. Pokud je o dnešní seanci, tak samozřejmě ten Brexit bude tématem číslo jedna. Jinak máme tam i několik ekonomických dat, určitě budeme zvědaví. Například na výsledky spotřebitelských výdajů ve Francii, německých maloobchodních prodejů, 10.30 tam máme běžný účet vlastně Velké Británie a dočkáme se potom třeba ještě ve 13.30 výsledků HDP z Kanady a výsledků osobních příjmů a osobních výdajů ze Spojených států. Takže to jsou takové, řekněme, data, která můžou trošku nějakou stopu zanechat, i když tam bychom opravdu museli být svědky nějaké větší odchylky. Dívám se, že tady máme ještě ve 14.45 čikákský PMI, prodeje nových domů, spotřebitelskou důvěru. Je tam toho docela dost, ale nejsou to úplně fundamenty, které by byly nějak úplně, řekl bych, zásadní, takže spíše si myslím, že tak nějak pojedeme na té vlně z těch posledních obchodních sankcí,
nevýrazné obchodování, hlavně na akciových trzích. Vidíme, že dnes ráno nám ty dnesy lehce rostou, takže spíše bych čekal, že to obchodování bude na většině těch finančních aktiv v klidu a bez nějakých velkých výkyvů, možná s výjimkou blízké Libry. Takže tolik pro dnešek, budeme asi vše, dámy a pánové, a děkuji za pozornost. Sledujte nás na našich sociálních sítích, Twitter, Facebook, Instagram, a já se budu opět zítra těšit, a teda zítra v pondělí těšit na slyšenou.